Hey Knights fans, I'm Jake Dawchin. Very excited to get the new season going here. 27-letý Beck přichází na Kladno se zajímavou porcí 103 zápasů v NHL. V nejslavnější lize světa hrál za Tampa Bay a Anaheim. Can't wait to bring my family over and experience what Kladno has to offer. Also excited to make a run at the Extraliga championship. Pravoruký obránce loňskou sezonu vynechal, ale o to více je natěšený na svůj premiérový ročník v Evropě. Naposledy oblékal dres San Antonia v AHL. Let's get on board and let's go Knights.